Připravili jsme reportáž, která vám umožní alespoň ve zkratce nahlédnout do tvůrčí dílny, v níž právě jedno z takových děl vzniká. Generální tajemník. To je naše zem. Za svobodu. Za většinu národa. Únor. Pět klíčových okamžiků našich novodobých dějin, pět závažných období činnosti významného politika a také pět dílů televizního seriálu o životě a díle Klementa Gottwalda, jehož natáčení ve spolupráci s filmovým studiem Barrandov právě v těchto dnech probíhá. Víte, Gottwaldovy myšlenky jsou takové, že přecházejí i do dnešní doby, že myslím si, můžou doléhat i na dnešního diváka a řekl bych, že jsou stále aktuální a současné. To je taky, myslím si, snaha všech tvůrců. Nechceme vytvářet, jako, řekl bych, historickou postavu v té vnějškové podobě, ale postihnout spíš o myšlení, o práci. To je opravdu havažný úkol a byl bych rád, kdyby se nám práce na této, nejenom na této roli, ale na tomto celém seriálu, kdyby se nám povedla.